krásné dobré ráno. Já jsem se dneska zase zbudila před budíkem, já to vůbec nechápu. Sice teda vypadám, jak vypadám, ale fakt už jako se mi vůbec nechce spát. Což se mi tady stalo už jednou, dokonce i včera jsem zase usla před půlnocí, což je u mě fakt rekord. To je prostě tím, jak je člověk jako vyřízený. Takže jsem dneska se zbudila dřív a tím pádem i vyrazím dřív, což jsem docela ráda. Takže já si udělám takovou svoji ranní klasiku, to znamená skincare, vyčistím si zuby, namažu si nohy měsíčkovou masí, obleču se, zbalím si, krosnu, vyčekautuju se a nalodím se tady na cestu, na trasu. Cestou si koupím někde nějakou snídaní, nechám si dát aspoň první razítko a ráda bych sehnala i svůj milovaný Red Bull, protože místo kafé ho tady jedu každý ráno, je to úplně skvělý. Takže jdu se na to vrhnout a moc vás zdravím a dneska teda jdeme trasu z Pontevedra do Caldas de Reis. A já zase přes to někde sešnu tam nějaký ubytování na Airbnbčku, doufám. How come the sky sometimes hides behind the clouds? Maybe it's just like me, a little bit scared of heights. Why does the rain always keep on pouring down when it's gray outside? It really makes me wonder. Zdravím tady z Caldas de Reis, tady se za mnou nachází zrovna tady místní katedrála. Já jsem to teda dneska už zvládla, ubytovala jsem se, mám zase ubytování přes Airbnb. A teď jsem se tam jenom složila věci a vyšla jsem se podívat do města, půjdu si zase něco nakoupit a tak. Musím teda říct, že jsou tady trhy, to je moc jako hezký, mají tam docela i hezký jako věci, taková hrabárna, ale kdybych neměla tu krosu, bych se asi něco vybrala. Přemýšlím, že si možná koupím jedny nové ponožky, protože teď, co mám dneska na sobě, tak myslím si, že je budu muset jako vyhodit, protože jsou bílý a to není úplně dobrý nápad, neberte si sem bílý ponožky. Ale jinak si jako samozřejmě nemůžu nic koupit, takže je to zase fajn v tom, že člověk ušetří, nic ho jako neláká, tak se radši moc nerozlížím, ale mají tu moc hezký věci. No a já se tady jdu projít, ale musím teda říct, že Pontevedra, kde jsem byla včera, tak to se mi líbilo mnohem víc, a když tak koukněte do Reels, já jsem tam dávala nějaký záběry z toho města, to je teda moc hezký, tam se mi fakt líbilo, ale tady je to takový jako maličkatý a nevím, nejsem z toho zastalek úplně nadšená, takže si myslím, že se to tady tak jako projdu, mám zase dneska docela dost, si myslím, no a tak projdu se, nakoupím si něco a půjdu na pokoj. Dneska je pondělí, takže vlastně i mám nějaký pracovní věci, tak si to aspoň odbydu. No ale já vás teda vítám, takže jsme tady. Dneska to nebylo zase tak náročný, co se týká nějakého převýšení nebo tak, ale bylo to dlouhý, bylo to podle mě zatím nejdelší úsek, který jsem šla. Myslím si, že to bylo 20-21 km, ještě jsem se nedívala. Ale tak, takže já se jdu podívat a jestli se koupím nějaký ponožky, tak vám ještě ukážu. A jinak, zítra jdeme odsud do Padrón. Jsem si tady za 5 € koupila dvoje ponožky, protože já tady potom nechám, ale fakt jako ty moje dneska, já tady prostě rovnou vyhodím. Takže jak jinak, popásnice barevný, mám tady takovýhle nějaký s druhou s kočičkou. A potom samozřejmě ještě tyhle se smajlíkem, ten všichni úplně nejvíc roztomilý. Pokud je úplně nezničím ty ponožky, tak si je třeba i odvezu domů. Ty s tím smajlíkem určitě tady tyhle ty barevný, ty úplně nevím, jako ty asi spíš nevyužiju potom, ale tady se rozhodně budou hodit. Takže jsem pokoupila, teď jdu ještě pokoupit jídlo a to je opravdu všechno. A jinak, už tady teda sklízuji ten market, co jsem zjistila, tak ve středu, když tady jsem,
tak je Galician Literature Day, což je svátek. Takže zase tady opět bude asi dost věcí zavřený, takže si to musím předem zjistit, abych si zase zvládla nakoupit nějaký věci, ale doufám, že v tu dobu už bych měla být v Santiago, nebo bych měla být na cestě do Santiago, takže doufám, že tam jako na tohle jsou připravení a pro nás chudáky tam budou nějaký jako ty věci otevřený, ale já tady mám opravdu štěstí neděle a ještě Galician Literature Day, takže super. A já už tady se svýma ponožkama můžem teda fakt na nákup a ozvu se vám zase zítra. Tak čau. Já vás moc zdravím, tady další ráno. Teď jsem zrovna na cestě z Caldas de Reis do Padrón. Mělo by to být nějakých 18-19 kilometrů dneska. Tak jsem zvědavá, mám trošku červený nos, protože dneska je teda po ránu docela chladno. Já jsem třeba včera vyšla jenom v tričku a bylo to v pohodě. Ale dneska jsem si musela dát i tuhle tu neprofoukavou bundu. A je docela zima. Ono se doufám zase vyčasí, jako obloha je modrá, tak si myslím, že snad zase bude hezky. Ale teď takhle po ránu je prostě chladno, takže mám fakt zmrzlej nos. Ale jako není mi zima, ale trošku fouká, jak můžete vidět. No a tak se vydáváme zase na další cestu. Já jsem zase ráno klasicky vstala, pobalila jsem si věci, namazala jsem si nohy měsíčkovou mastí, mám ty nové ponožky na sobě. Ty moje rána jsou dost podobné. Teď jsem vypila Red Bull, to tady piju místo kafe, no a vyrazila jsem. Vás tady moc zdravím z uliček Padrónu. Omlouvám se za svoje vzezření dneska. Úplně nemám svůj den, ale já to tady vůbec neřeším, to už jsem vám říkala. Takže po 20 kilometrech jsem na místě. Už jsem se ubytovala tady zase přes Airbnb u jedné hrozně milé paní. Já vím, že ty ubytovny, že pro ty poutníky, že je to jako skvělý asi, ale já jsem prostě v tomhle taková asi víc uzavřenější a prostě potřebuji víc jako svůj klid a úplně si netroufnu, když jsem tady takhle sama prostě spát na těch ubytovnách, takže bohužel jsem to teda nedala, ale už tady byla s někým, tak to asi dám určitě. Ale jak jsem tady sama, tak mi prostě víc vyhovuje to Airbnb, takže mám zase přes Airbnb u takový milý paní ubytování, jsem se tam byla ubytovat a teď jsem tady došla do města se podívat, byla jsem v kostele posedět. Mám hrozně ráda ten klid, tak jsem tam i zapálila svíčku, no teď se tady jdu tak jako podívat. Jdu si zase koupit něco k jídlu a půjdu zase potom prostě k sobě. A tady tak budu s tam uličkama, ale musím tady říct, že zase ten Padrón, když tady tak jako procházím, tak tady je to úplně nějaký krásný město. Tady mají dokonce si myslím si, že nějakou siestu, je tady takový hodně velký klid, hodně věcí je zavřených. Zítra teda je tady ten Literature Day, takže zítra mají svátek tady v Galicii, ale dneska ne, ale i tak je tady to takový jako těžší. Takže musím říct, že se mi tady úplně jako zase tak na 100% nelíbí, asi stejně jako v té Pontevedra. Ta Pontevedra byla fakt nádherná, ale samozřejmě já jsem šťastná, že jsem tady. Takže vás moc zdravím, no a zítra už vyrážíme směr Santiago de Compostela. Mělo by to být nějaký to nejdelší úsek, který tady myslím si, že mám, což je nějakých 25 kilometrů. No a všechno si povíme zítra. Takže já se tady pro dnešek s váma loučím a mějte se zatím krásně a see you tomorrow. Takže jo, krásné dobré další ráno, já už tady se svojí krosnou vyrážím, je něco krátce po 8. Já jsem stávala nějak kolem 7:30, já jsem vždycky docela rychle zbalená, už to mám takový jako systém. Tak a teď už tady mířím napojit se zase na trasu a dneska bychom měli dojít do cíle vážení, tak si držme palce,
Doufám, že to vyjde. Tady mám vodu, kterou si teď dám, Red Bulla. Snad někde po cestě seženu zase něco k snídani. No a je to tady, vypadá to, že by snad mohlo být dneska i hezky. Je modrá obloha, ptáci zpívají. Já mám jenom dneska tričko s dlouhým rukávem, zatím nefouká, tak uvidíme. No a jdeme na to vážení, takže dneska nějakých cca 25 km, píšu, že to vyjde tak na 5 hodin chůze, tak jsem zvědavá, ale mělo by to být prej jako low, to znamená, že by to mělo být jednoduchý, ta trasa, tak jo. Takže míříme tam a jinak já už jsem si včera bukla přes Booking ubytování tam, je to kousek za Santiagem, takový hezký jako hotel, protože tam budu vlastně dvě noci a tam totiž pak pojedu na letiště, takže jsem vybírala něco jako hezčího, takže mám takový docela hezký hotel. No a vlastně dneska tam dojdu, snad do toho Santiaga, zítra tam mám celý den volno, takže to si tam chci projít město v klidu, možná si zajít na tetování, protože samozřejmě tak Santiago de Compostela, když jdete, takže ho chodíte po značkách jako po mušlích, takže si říká, že bych si možná na tuhle cestu chtěla odvíst i nějaký suvenýr, takže se tam asi nechám vytetovat na památku mušly a chci přímo tam, aby to mělo nějaký takový větší význam, ne až v Praze. No takže to mám v plánu na zítra, projít si město, prostě dát si hlavně klid. A potom jsem teda včera už zařídila, no předevčírem už jsem vlastně zařídila finálně letenky. Už jsem jako věděla, že to tak nějak jako zvládnu snad dneska tam dojít. Takže letím, protože ono to nelítá do Prahy přímo, nebo vím, že lidi mi vždycky říkali, že spíš lítá třeba přes Maltu a tak ze Santiaga. A já letím teda, letím do Ženevy a z Ženevy do Prahy. A měla bych být v Praze až jako pozdě večer. Ale to mi nějak nevadí. Takže jo, takže dneska dojdeme tam, doufejme. Zítra celý den volno, takže se tam podíváme a pak další den už letím. Takže já se tady jdu nalodit a vyrážíme. Já jsem to šla úplně, jsem měla jak vrtuly v zadku, protože ta natěšenost a to, že už tady chci bejt, tak to bylo neuvěřitelné, takže já nevím, že se chci smát, nebo se mi chce brčit, jako jsem je fakt musím říct lehce dojatá, že je to hezký, jsem na sebe strašně pyšná, fakt. A to byla taková blbost, jako týden jenom jsem si prostě takhle jako chodila, ale bylo to prostě úplně úžasný a mám strašnou radost, fakt jsem dojatá, musím říct. Takže jsme tady lidi, jsme tady a mi se jako úplně opravdu začíná natahovat. No nic, takže já jdu poslat zprávu domů, že jsem tady. To je zdravé, zdravě se normálně rozbrečím a to normálně, já vůbec nejsem citlivá, ale já jsem z toho fakt strašně dojatá, taková pičovina. No nic. Každopádně já jdu teď do katedrály, tam musím podle tradice obejmout apoštola, poklonit se pozůstatkům svatého Jakuba, zapálit svíčku a pak si jdu tady do oficíny vyzvednout svoji Compostelu, což je takový potvrzení, že jste to všechno ušli, proto jsem právě sbírala ty razítka. No a já už tady ten vlog pomalu ukončím. Takhle. Ještě si počkejte, protože ještě tady na závěr videa bude jedno takový překvápko, jedno takový bonusek, takže ještě to nevypínejte. Ale já už si chci tady opravdu ten dnešek užít, už nechci nic natáčet ani zítra. Spíš asi budu něco natáčet na Instagram, takže se mě určitě podívejte tam, sledujte mě tam, jsem tam jako Marie Pracherová. A jak říkám, jsme na konci téhle cesty. Ukončuju si tenhle vlog, dejte mi určitě like, dejte mi odběr, sledujte mě na mém Instagramu. Ale ještě to nevypínejte, ještě tady uvidíte jeden bonusek, tak jo, tak čau.
try. Do you know I'm looking? And I can't help but smile. Do you know how much I love you? You put my face.